Tak. No, jdeme na ty dveře, dveřejčka, přátelé. Tak, jdeme na dveře. Emma. Otvor, Emma. Počuješ ma? A ta hra? Doors. Však to budu nějak v regiádu. A jo. Dobře. Tak, tu kabel. Osciloskop. Hezké, hezké. Tak, musíme najít ale šutráky. Tady jeden šutrák. Kde je druhý šutrák? Tady je druhý šutrák. Tady máme cimprlík, tady máme něco napsáno. Byla by země takové strašlivé místo, kdyby lidé zmizeli? Ne. Lidi jsou nemoc. Vyjádřil, když jsi na psychopaty, jak se bude odcházet z hor, tak si to objevím. Počkej, nemá to něco společného s tím, že jsi říkal, že budeš chystat top finko na kaši 2? Podezřetné. Podezřetné. Ty tam něco nahraješ? Já se si to ještě nedostal. Tak. Ano. Rokafa už několik let zadarmo, jako halo. Přesně. Přesně tak. Počkej, tak. Tak. No vidia, to je ono. Žbluňk. Takhle, zapni se. Možná to musíme ještě trochu zprovoznit. No. Zástrčník. Dobře, tak nic. Šazám. Top 5 vyřizuje štrunco. Ano, i co to je, tuto? What? Jo, chápu, rozumím. Nerozumím. Ale... Teď to bude opačně. No jistě, že to bude opačně. Ale v tom případě... To prohodíme. Dáme tam toto. Dáme tyhle to. Já to tam teďko nedostanu. A tak. Čili tohle sedí. Potom toto potřebuji dostat sem. A toto sem, jenomže... Tady máš mého doktora jako pátku před usnutím. Dobře, rozklikávám a pustíme pozdějice. Děkuji. Myslím, že budu muset někdy najít záběry věndrové tady samotné. Jak to? Tak. Kakapupu. Ale ne. Počkat. Toto. Tady stál se PC. No tak. Tak, a teď. Jak to obrátíme? Ještě nazdílím do tvojí trošky. Dobře. No. Tak teď toto. A jsme tam. No vidě. Jasně. Tak teďko toto. Tohle.
Šprýk z druhý ben. No jistě, klasicky. Osciloskopicky. Ono to žije, jen to akryta, ano, přesně tak. Incidiáru je cena modré jezdíce v tematice? Ne? Ale je to možný. Tak, krásné. Jdeme na další. No. Takže Barbebuta, ano. Vytržená složka, jak vám to všechno budu posílat. Dobrá. Děkuji. Tak, co máme tady? Má lidstvo, teda zaslouží si lidstvo nový domov, nebo by měli sdílet osud planety? Já si myslím, že kdyby zmizelo lidstvo, tak planeta nemá ten osud. Žblubn. Tak, teďko. No. Mr. Shure, to teda. Tak, co je toto? Nic. A kolik už máme šutru? Co tady nepíše. A jiný shooter. Dobře, Barbie. Tak. A... Teďko co? To už je použitý. Tady nám něco chybí. Tady nám nic neleze, tady je to zapnuté. Tohle to je zapnuté. Tady by se mohli něco otevřít. No jistě, tady máme fuse. Tak. Tuším, co děláš, vypadá to krásně. Já taky pravděpodobně vůbec netuším, co dělám. Jo, je to taková logická hra. No. No jistě. Tak, jedno kolečko. Druhé kolečko. Tak, ok. Tak. What? Jo, aha! Hezké. Ale teď musím přesunout toto. Jo. Tak, teď můžu tady s tímhle s tím přestat to. Teďko tohle dostanu sem. Tohle dám sem. Yes. Mega mozek. A mongus dráty, přesně. Dělám tásky. Jako v jednom filmu, přesně modrý drát, tam samé šedé. Ano, přesně. Úplně přesně tak. To je celý, počkat. A teď jsem nedělal nic s tímhle.
To vypadá tak jako použitelně. Já nevím, jestli jsem sebral červený ten. To lidi docela šlo? To jo, no. Překvapivě. Dobrý, sebrali jsme všechno. Tak, dobře, děkuju, že mi to trackujete. Vyhrá si kočku. Kočku, ano. My pronásledujeme stále. Tak, papíry. Nukleární plus toxický rovná se... Noxický, nebo tukleární. Potřebujeme klíč. Tak, co pak máme tady? Nic. Žbíračku. Jo. Yeah. A shooter. Druhý je tam. Černobriat. Kluč. Co dělá to tam? Nevím, že budu muset něco. Tak, kleště. Žbíračka, dobře, tak zatím nic. A ten klíč byl kam? Ten byl tady, že jo, do toho. Takže jako první otevřeme toto. 22? Ej, plazák. Tak. Dobrá, vytáhneme. Ščumprlík. Bambus na bambus. A psaníčko. Lidstvo se zkoušelo sebe zničit. Víc než jednou. Pravda. Tak je hrozně self-aware tohleto. Toto sem. Žbluk. No. Dobře. Tak. Co to je? Jo, takhle. O. Tohle musí být tady. S tímhle s tím já budu muset potom ještě nějak operovat. Zkusíme tam dát tyhle ty malý. A... Tohle dát sem. Tohle dát... To by neměl být tak složitý, ne? Akorát, že toto bude tady. Toto bude tady, toto bude tady a zbytek je... prakticky docela jednoduchý. AZ 5 quiz? Ne. To pinko na kaši AZ quiz. To je farma na palačinky. No, neděl si seriál, na to na konci vysvětluje červená versus modrá. Jaký seriál? A jeho rikáče, to je? Čau, Pinky. Tak, teďko... Toto dáme... Tuhle. Pravděpodobně. Kuvit. Černobyl. Jo, takhle. To jo. Viděl jsem seriál. Tak, a... Žblíb, žblubn. Uranium leviosa, ano. Aha, dobře. Dobře, jsem na pana přískou vyvětšený, když mi upadnou do bezvědomí. Výborně, ale tak tím, že jsi se stavila za náma. Motel.
Měli jsme tady před chvilkou hahánek. Top finko na kaši od Omikrona. Velice, velice zábavné. Tak, košťátko. Nakonec si lidi začali hledat cestu ven. To vidím. Prohledím, že měla se zvednout, umýt tu trochu nádobí, co tu mám, protože tak strašně se mi nechce, to udělá budoucí Pinky. Okay. Držemík. Páčidlo. Vypáčíme, co když jsme vypáčili ty dveře? Tak nic. Vypáčíme toto. Držím palce dobrou, děkuji Elfi, měj se krásně, dobrou noc. Tak, máme nůž. Žoveď. Nožem otevřeme kufor. Magnifíko. Dobře. Co dělá tohle? 1, 2, nic. Dopadnou, než si ustalo na klasnici, užijte stream dobrou, taky myslím dobrou, mějte se bovánci. Vždyť mi opouštěj! Dobře, no. Ach, v pořádku. Každopádně mějte se hezky, se vyspěte. Ne, tak. Jedna, dobře. Jo, tohle to samý bylo tam. To pfínko. Ležím na displeji na očích. No vidíš. Někomu padá displej na oči. Ty ho tam máš už preventivně. Všichni ne? Dobře, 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 dobře. V pořádku, v pořádku. To tudíž. Co je toto? No jistě. No jistě. Teď bych se trefil, ne? Špirálovitá špirálovitost. No. Počkej, ale. Co teď mám dělat? Nemůžu to prostě jenom posunout. Halo. Ty se vypadá na úrodně rozvodněné oči. Ano. A tady přeřežeme toto. Das ficken sie. Oh, 5. Chile anglosasové. Kde všem seděl? No? Kde sedíš ty? Ty a ty. Dobrý večer. Dovolte mi, abych vám potřásl pravicí. No jistě. Mhm. A je to tady. Počkej, tady je. 35, 60, 75. A já se musím podívat, jak vypadá... Je. Jak vypadá ten ležící spící tam.
Takže, nožky má nahoře a blim blum, jo. Jednoduchý. Nožky má nahoře a blim blum. Nožky má nahoře a blim blum. Nožky má nahoře a blim blum, to je tohle. A... Eee... 35, 60, 75. Takže... Jíte mi. Já si to nepamatuju. 35, 70, 65. 60, 75. A. 60. Ne! 35. 60. 35, no se tak prvý otáčí, 60, 75, 75, klíč, co to za klíč? To je prostě doslova klíč od těch dveří. Já jsem čekal, že budeme otvírat ještě ty další schránky. Já jsem prostě jenom zmatený z toho roomu, co jsme hrali předtím. 96, no jistě. 20 let oznám, stejně se nechám nachytat. 30. Artemis, ahoj. Getričo kviče. Ahoj, ahoj, ahoj. Čau. Tak. Ale všichni drahocennosti zůstaly zamčené, čekající na dny, které nikdy nepřijdou. Aha, dobře, dobře. Fusek klese ve větru, vlají se, další fusek klese. A kde? Aha. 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 Aha, aha, aha. Počkej, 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 počkej. Čili nic. To říkala naše paní učitelka na angličtinu. Vždycky vyvolala k tabuli. Na něco se zeptala. A jakmile jste jí jenom trošičku zamáhali, třeba přemýšleli, tak prostě. Čili nic. Když si sednout. Úplně doslova si doteďka mám to úplně je to její čilenic. Ale naučila, no. Naučila. Co pak máme tady? 5. 7. 2. Takže 5, 2, 7. G je 5, S je 2, G 5, S 2, ne! Prostě, co tam myslíš, že se dvakrát vysu... B. Ta semička se vynsunula taky tady. A tak G5, S7, P2. Už to nepamatuju. Ale já to teďka nedotanu. G5, S7, P2. Je to genius. Doslova. Dítě vědy. No jistě. Počkat, ale já potřebuju tady. Konec toto.
No jo, ale jde blém, kde jsem ten, a... Tak. Petr něco červeného bez růž, ano. Offenbach. Tak. No. Šťuflík. 7. 5. Kartička. Dobře. Kartička půjde tudle. No jistě, klíček aluminiový. Tak, každé zbytečné slovo je zbytečné, ano. Peníze! Moje peníze! No, tak nevím, jestli je to tím, že byla to regionální práce, nebo že máš tak líbezný hlas. Jo, ta druhá varianta je určitě správně. Jsem líbezný jako ropucha. Spíš jsem tak nudnej. Já mám národovou ropuchy ráda. Nemáš francouzské předky. Teď se rozhodí prachy, hoď sem taky balíček. Blup. Posílám tvým směrem. No vidíte. Že si nestydíte. Říkám, že jím. Já pán, ty pán, ale kdo má peňauze, ještě větší pán. Badge. Závaží, ano, ano. To je TARDIS. Znovu a znovu lidé prokázali, že nic nebylo dostatek. Přesně tak. Jsem měla doma dlouhý roky ropuchu Blážu. Blážu. To je hezké. Keep call and dial 4739. Hey Biggie. Čili budeme pokračovat tímto směrem. Což jenom přejete úplně placatu po válce. What? Nakonec by omyl zcela vyvrácen a my nevíme nic, ano. To je klasický. Má školní. Taktika. Tady jsou panty, takže tohle to se bude otevírat, ale... Telefonin. Počkej, na co je to nástroj? Ano, jistě. No, to je ono. Naše dítě. Milost paní, ano. Když jsem se narodil, bylo mi 12 let. Nic? Nusím nic? Pojď se náhodně uhádnout kod dveří. Sleduj. A pak už to byla jen otázka času.
Tak. Žungr. A. Co? Já už to je zase tohle. No. Dělej něco. Ne? Já tam musím něco to vykvasit. Počkat, nemůžu se tady, dobře. To jsou pendlovky. No jo, ale je to tam ne to. Je to mi to tam. Jakože má svítit jenom tohle a tohle, možná. No jistě, klasicky. Poprosím. No. A mám jistý takový... Zkuste to bez drátů, drahý Marconi. Ano, přesně tak. Dožemík. Ještě to? Co to tam bylo? 48, 15, 16, 34, 2, 4, 7, 3, 9. Brr. 4, 7, 3, 9. Jo, 7, 7, ano. Jo, 0,1, řízek z kaší, počkej. 0,1 je tady. Trojka je radio, pasivní. Dvojka je kompas. A čtyřka je žíbrma bamblumt. Vy si to pamatujete? Tak, jednička je tady. Dvojka je kompas. Trojka je radioaktivní. A tohle je žíbrna bamblumt. Neuvěřitelné. 0,1, 0,1 jsou tři devítky. My nemůžeme ani naznačit. Ano, jistě. Klasicky. Ano. Ano. Kde ta vejgara? Dobrý. S zrušením se mi dme prs. Ten? Ano. No. No. Prosím. Jenom dobré. Dvě kolečka. Kamínky. Klíček. Ničegož nič. Dobře. tak, teď. Okno rozmádíme. Ano. Další. A napsanost. Hvězdy byly tvé, ale chtěl jsi pořád víc. Je to tak. Jako bych vás slyšel. Dužemík. Tak. A teď. Čudlík. Jako by se stalo, ano. Tak, tady dáme. Onehdy jsem po ránu. Tu, točil klikourum pálu.
Aha. Je to zde. Moje oblíbená hláška ze Sám doma, posílám ti cihlou zpátku. Točil klikou lávky. Ano, když jsem předtím posínal trochu teplé žemle a z dálky mě zdravila svými větvy Asan. Vždycky takhle po ránu s přírodou si řvu. Přesně tak, no. Krake nečus. Mě přímo píše, když jde domů Harry, jdu do baráku. No, ideální, ne? Starten Sie nicht. No jistě, musíme to nablít. Čili anglosasové. Když to srovná s tím výletem na kokořín. Ano. Teď v té hře máš normálně veškeré simulátory. No. A je to tady. Inu, Jářku. Ježiši Maria! Vás! Ne, ne, ne. No. Ne, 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 ne. No. Kde to tam vrátit? To ne. No. Ne. Tak. K čemu tam bylo to auto? Dobře. Už tomu rozumím. Haký závory, ano. Závory. Level 12 kompletní. Complete mundo. No vidíte. Teď se zase vracíme historicky zpátky. 13. No jistě. Tady bude potřeba klíček aluminiový. Nebo bude potřeba meč? Ano. La pièce de la medaillon. Co to je? Sem. No jistě, že? Tak.
šípy. Tudlem tudyma. Chcem si ji rozkliknout. Myslím, že dopadl hádám, že přeskrym mě zubí tak vše, tak ať se trochu vyspím. Dobrou vinky, dobrou. Ano. Tuto dáme. Ježiši Maria. A tady asi ne teda. Dobře, v tom případě... Zelenatá zelenatost. Plynatá plynatost. Jo. Ale no tak. Tak a... Je to. To chvíli močil. Již močí ho podál, přesně tak. To je Yonduho šíp. Excaliburník. No. Tak. Ještě tak, ale... Bege. Člověk potřeboval 40-metrový stůl na tohle. Tak. No, video. Přemysle hajku, Sváťo Pouče, vy dva jste se hledali. No jo. Tak. Valley of Kings. Tak, čili kladivo. Shooter. Divný. No. Celý. Ano. No. Takže to jsou tyhle tři znaky. A tohle. No jistě. Co to je? Tady na to patří tohle. No. Ananasku, ahoj. Jak se máš? Ale ne. What? Green Gemming. Vyjde to? To je dobře. Tím jako pozorně, že já jsem za 8 dní začíná slevy na Steamu. Výborně. Prosím, to je proto nějaké jednoduché? Není. Vypadalo to jako, že lidi mohou stvořit cokoliv, co chtěli, a nebo to zničit. True.
No. Takže toto dáme tu. Tu. Jo tam. No, výborně. Výborně. A je to klasicky. Čuken, čuken. To je jako v pevnosti Boyard. Hustý. No, to je, no, to je to přesně, to je přesně, ale potřeba. Tak. Ale ne. No jo, dobře. Tak, dobré. Tak. Krásný. Mražený beran, ale no tak. Plukovník beran. Nebo plukovník kolonel v bílých šortkách. Řekne Guč, řekne Vel a vše je all right. No jistě. Chuj. Eventually. Nakonec řád a mír. Míru, řád a ne, to je jedno, prostě. Tok míru a války byl ukončen. Násilně a rozhodně. Skvělý, fakt skvělý. Minuli tyhle ty překladatelský uříšky. Tak. No. No, no. Otevří si. Takže bimbus na bambus a cirkus na camcus. Dobře, dobře. Takže tady je... počkej, ale tady je... cirkus na kaktus? Ne. Taky ne. Tohle? Asi. A tady musíme dát toto. A dáme tam... Co to je? Fuj, ošklivej. Vaši naši furianti můžou být ukradení, ano. To logické hry mě baví nejvíc, mají hodně prostoru pro reference. Prakticky spoustu. Tak, ale. No. Tudíž. Ale jistě, no samozřejmě klasicky. Počkat, takže uděláme to následovně. Akorát, že vůbec. Není tady ještě nějaká volná pozice oblastního manažera. Takhle, takže bychom to udělali. Tady máme modrou, máme tady modrou. Tady máme toto a tady máme toto a tady uděláme toto. Ne? No
tak ne tedy, no, dobře. Doufám, že tam všude nemusí být. Prosím, že tam nemusí být úplně všude. Oh no. Tak, tato žlutá by pravděpodobně měla poput... Inu jášku, tak. Tak, tady je toto. Tady máme v tom případě... růžový, ale já mám tady ještě někde zelenou, která by potřebovala jít dolů a ta bude podle mě tady někde, no jistě, klasicky. Why are you doing this to me? Ano, a teď ale kde je ta žlutá? To není váš text, to říká Varta, tohleto. Tak, samá žlutá, výborně. Čímž pádem tady dáme toto. Tady dáme toto. Tady dáme toto. Tady dáme toto. Cool air, ahoj, čau. Nějaká šičku kdyby jde dole. A ještě ty do toho. To je přesně ta věc, co jsem zrovna teď potřeboval slyšet. Šťáva tekoucí z konečku prstů. Jo. Na co to mám použít? Půjď ty nohy nahoře. No, hezký, že? Můžu tam vylejt? Ne, je to blbost. Vrátíte se ze studováním psychopatů, během kterého jsem si vzpomněl na BH, takže jsem se jen zeptal. Ano, to sedí. Tam tvé výpočty byly správné. Black Hole je hodně spojená s psychopaty. Je to tak. Ale actually. Tady je to zarostlé. Dobře. A, ano. A tady je tenhle, že by mrt na bramblík. No? Jakože to tam mám naklikat? Jo, takhle. Aha, počkat. No, jistě. Tak, a teď. Dobrý. Možná by proto bys tam jakonečně hrát. Já bych si v tomto případě dovolil nesouhlasit tady s kolegyní. Botel? Tak, ano.
Dáme tam tuhle tu omáčku. Pak ty vyváři jsou psychopati a na dubbing tam máš youtubery, takže psycholog je, psychogang jak vyšinutý. Ano. Trochu Laudania tady přidáme. Ano. A dva klůčky, tak. No dobrý, a teď. Máme mačetu. Tak, jeden klíček. Čau Sofile, čau. Ještě tady to vyskáme, tady se to možná. Patláma, patláma, přesně tak. Jokáš, ano. What is it? A to je náš ředitel pes. Jak někdo rok chybí, už hledá náhradu. Přesně. Přesně tak. Neskutečné. No, hele, už nám pomalu ale blíží časový limit, takže myslím si, že tohle to bude poslední, co kdy udělám. Tak, brzy budeš držet stejnou sílu ve své ruce, použiješ ji? Pravděpodobně. Tak. Pokud dohraju Black Hole do konce měsíce na plný počet Silvornů, tak se to taky pokusí dohrát na nebalný počet Silvornů a budu k tomu mít dokuze samozřejmě. Ne. Tak. Medalilion. Dolů a doprava. No ale... Okay. Tak, co ještě, ještě pod stromeček? No. Ale no tak. No, no, no ale... Co je? No. Ježiši Maria, co je zase tuhle to? Já to chci dostat kam? Doufám, že ven, protože jinak to bude špatné. Já něco, reálně to minuská slepiče, nebo je to jen jako trolo? To není trolo, ono to doslova dělá to, co to říká. Prostě to se bere minus stoká slepiček. To bych musel udělat, aby si hrál Black Hole. Halinu Pavlovskou. Jsme v réži. Počkej, ale dítě, Claire se musí fütsvedl minus 100 KLOL. OK, tak trollelo. No slova. But why? Dobře, minus 100 K. Počkej, dostaneš za to jedno tučný mastný. Ej! Wasted. Okay. To nechápu. No nic.
To je moc i na mě, když jsem dal ten blender. Tady ti blender nepomůže. Aspoň doufám. Mně. Počkej, ale... No, díky. To vlastně nechápu, tohleto. Počkej, co? Jak jsem to udělal? To si nejde kvůli tomu, jak mohli zastavit, taky to musel nějaký klops, ne? Jistě. Potřebuje štízní, ale já se vykraftí ten běž tam jeho stole. Tak to jo. No. Mystery object. Wow, dobře. To tady vložíme, tohle, takhle? Ne? Mystery object, ne? To nechápu. Můžu si to vzít zpátky. Proč to ještě jde vlézt? A protože jsem tu hru bez toho, abych si dělal velkou lodičku. Jo, no to jde. Fabri, čau. Musím s váma šernout něco, už víc jak měsíce učím a počítám, už vím spoustu věcí a mám radost toho úplně. Hosti. Nice. Ale já to furt nechápu, tohle toho. Protože stejně... Já to budu muset dostat do té konstelace tohodle z toho, podle mě, ale kam to mám dát tohle? No, to chápu. Nedá se s tím nějak otáčet. Nedá se něco dělat s tímhle. Nedá nic. Nedá, to víte, že nedá. Tu zpátky. Dobře. Tam to už taky nejde vydat. A teď... Já doufám, že chci jít s příborem, to je pravda. Kam dát mysterious object? Jsem dneska stál v 5 hodin. Můžu si to vzít zpátky, prosím. Mystery objekt, ano. Kam s ním řešil? Už jen je Neruda. Ano. Nemůžu bys to hledně zrobit něco jiného, tolik místa na všech mých lístcích nemám. To nikdo.
Co s tím mám dělat? Thomas Edison potom, co Teslovi ukradl vynález. Kolorizováno. První nápověda. Nemám modelní dostatek filamentů. Na to bys doslova, ale hlavně neměl tiskovou plochu. Tady dostat tyhle ty dva žumbrtlíky. Nech, prosím tě, točí míre, neotáčej se sem. Ej, to nedává si se tohle. Ej, tohle to ať je bleje. Dali se na části pak použít 50 litrů lepidla na slepení. No, tak to ne, no, to taky ne. To by bylo necelisté. A ne, jak říká jeden můj známý. Chceš-li tisknout halinu, že jo? Musíš tisknout na linu, že jo? Já nevím, kam to dát. Nápověda, prosím, hint. Dobře. Děkuju. Fakt skvělý. Nemusíš uvolnit celou tu tyčku uprostřed? Ale ne, to ne. To není jak. Jo, takhle. No, možná. Ale... Jo, už to chápu. Jo. Jo, chápu. Dobře, ale to bude složitější. Ale to bude. Ale... Jo. To jak jsem udělal? Dobrý, no, tak načítovat to očividně taky půjde. A... Počkat. No jo, jenomže... Já musím tady ten dostat sem. Nějak. Očividně. Tohle bude strašně zapeklitý ještě. Ach jo. Prosím. Akorát, že vůbec.
Já, jasný, jo, takhle by to taky šlo. Ne. Der wird ja schaulen, ciao, ciao, ciao. Ježišmarja. Dneska už nám mikro crackpot brainrot nedostane, nikdy příště. Se tady vytváří brain rot teďko. Právě nyní. Právě v této místnosti, lokalizovaná přímo v mojí kuchyni. Nebo tam jako ještě můžu dát tohle. Takhle sem. Dejme tomu. V tom případě ale, aby tohle to uhnulo, tak potřebuji tohle dát sem. Jenomže teď mi tady zase předkvasuje tohle, ale já udělám tohle. Bum, konečně. Tohle teda nebylo úplně hezky. Tak, teďka to tam dáme tuto. A teďko tohle. Oh. Obrácení, že jo? Ne. What? No. A tady je cimbrbambuletník. Tohleto. Tohle bude doprava, tohle bude dolů. No. A je to. 23 pláca, přátelé. Ty bláho. Tenhle level mi dal. Použij levu. Počkej, fakt. Proč si to neřekl dřív? Já se tady s tím, tyjo, tak dlouho sejřím. To si necháme na příště. Máme tady ještě dvě a potom tady máme ještě další celou epizodu. Což bylo 16 ze 16, akorát uděláme šutýrkový epizody. No tak jo, příští středu, přátelé. Exito Gamlu. Končíme pro dnešek, přátelé. Přátelé, já slyším tóny veselé. Veselé. Jo. Yeah. Zbuňk. No. A nebo ne? To jsou ty dvě možnosti. Já nevím, já si bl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 
Tak třeba, já nevím. Tak Vojtovi. Tak jo, tak se mějte, pozdravujte a dudidujte. Přátelé. Mějte se fanfárově. Čau, čau.